této sestavě v té druhé čtveřici. Teď nebezpečí před brankou, je to první gól. Otevřené skóre, Radek Jelínek se zapisuje. Samozřejmě se ale nepočítá Dolček teď, ale Havlín přečetl jeho kličku doprava. Ta byla hodně šitelná, Havlín Znamín získá balone, to je vyrovnání od toho nejlepšího střelce, kterým je Dominik Havlín. Tak to je rána do plánu Chomutovských, je vyrovnáno 1-1. Dolček teď může napravit tuhle situaci a udělal to tím nejlepším způsobem. Je to 2-1 pressing brněnských hráčů. Tak uvidíme, zase jim to podaří, teď je nebezpečí a tady bude gól. Tak to je úder, který posílá Daniel Kasal po třetí do branky. Teď bylo jenom 5 vteřin, než Havlín vlastně se dostal a tady je zapomenutý Chrous, který snižuje na 3-2. Tak teď jsou tady zkušenosti, které přece jenom Žabinští Vlci mají z těchto těžkých zápasů. Ale teď půjdou sami dva hráči Chomutova a je z toho čtvrtý gól, další parádní odpověď. Petr Nový tam trochu zaváhal, tykal tam sice byl, ale znovu se Chomutovští dostávají do této situace velice rychle, ještě budou mít možnost zakončit a je tady gól, který zřejmě znamená, že jsme se dozvěděli vítěze letošního ročníku v finále. Budou muset ale hrát rychle hráči Brna Havlín. Zbíhá si tam do prostoru a střílí gól, tak tohle vyšlo parádně. Havlín. Teď ale má krok možnost a trefuje se přes celé hřiště. A předá ho předseda svazu futsalu České republiky. Teď je tady ještě nebezpečí a tohle bude gól, Dolečku gól, 7-3. Je to vyřešené už definitivně. Tak a je tady předání, které obstará kapitán domácích Tomáš Tykal. Mohu všem jejich hráčům pogratulovat k vítězství, zaslouženému vítězství v tomto zápase.